Vítám vás tady u dnešního podcastu a jelikož se jedná o první díl, tak jsem se nemohl pozvat nikoho jiného než Krištofa Paletu. Čego Pigo. Doufám, že se vám to dneska bude líbit a jsem zhradavý, k čemu se dostaneme. Nebude to asi úplně dlouhý na první epizodu. Budu rád, když mi potom dáte vědět do komentářů, jak se vám to líbilo, co byste tady chtěli vidět a tak dále a tak dále. Znáte to. Jak se teda nakonec nazval, jak, jak to dopadlo? Nazval jsem to prostě podcast, protože já už jsem vlastně nechtěl být úplně chycený v tom cestování. Samozřejmě první, co mě napadlo, byl cestokast, ale prostě podcast mi dává takovou větší svobodu v tom, s kým se tady můžu bavit, o čem se tady můžu bavit a tak dále a tak dále. A prostě jsem chtěl začít dělat něco nového a zkusit si taky nějaký pole, nějaký nový pole působnosti takže proto. Uh, schání scháníš sponzory nebo budeš dělat Patreon? Tak <laughs> sponzorem dnešního podcastu je Kristof Paleta. Kdybyste chtěli být sponzoři tak mi můžete napsat na infozavináč Co se týče Patreonu, uh, nejsem si jistý, jak to v Čechách funguje a tak, co jsem spíš koukal, tak to jako nefunguje. To asi ale aspoň zkusil, ale jako, asi bych to, jo, asi bych to mohl to, jako zkusit. Můžete no, mi tady dát do komentářů, Vědět, jestli jste pro Patreon, anebo ne, jaký s tím máte zkušenosti a tak. A kde to teda bude vůbec zveřejněný. Dobrá otázka. A to celý teďka musím ještě vymyslet, ale určitě to bude na Spotify, bude to na Apple Podcasts, sněd vlastně tak to bude tady na YouTube, protože se jedná o YouTube kanál samozřejmě. Co se týče toho, jak pravidelně, myslím si, že tak jeden týdně bych měl dát, protože to mi přijde tak akorát zatím. Zatím mám čtyři před, předtočený, ale... Není jednoduché se shodnout s dalšíma no. lidma na nějakém čase, to asi znáš, a tomu asi to znám, no. Takže si myslím, že jeden týdně. Tady na Spotify a na YouTube. By the way, máš dobrou čepici a dobrý tričko. Díky. To jsem teď konečně dropnul. Čepice, síťovka A tohle to tričko, to je limitka. Těch je všeho všude jenom devět pánských a devět dámských proto stojí 999 5, a Můžete si ho koupit na www.cestology.cz Ale vlastně jako ta čepice i to, i to, tričko je to vlastně nějaký minimalistický, to já mám rád. Tomu rozumím, no. Já taky mám rád minimalistický styl, proto mám tady vlastně tohle tričko, bych ho měl ukázat divákům, vákum. minimalistický. A vzhledem k tomu, že nosím v podstatě jenom bílou a černou, tak jsem udělal obě dvě barvy a taky jako u tebe to triko je taky v dámské variantě. K tomu všemu jsem si tady ještě udělal vlastně tady ty, tady ty plátěnky. Plátěnku, aby radost. lidi nenosili igelitky, jo. No jasný, tak to je vlastně součástí toho, že ty věci jsou všechny z organické bavlny, jsou pod záštitou Fairware Foundation, což se stará vlastně o to, že ty věci, respektive ty lidi, který ty věci vyrábějí, to vyrábějí v určitých podmínkách, které splňují nějaký nějaké naše uh, předpoklady. Snažím se to teda taky balit do něčeho, co tady zrovna mám, papíry a tak, ideálně jako bez plastu. Takže tak. Chceš napít? Jo, to je... Já mám tady úplně... Sorry, já jsem... Já jsem, a, jak já jsem trošku zapomněl na to, že bych tady mohl mít pro hosta taky nějakou skleničku, ale od příštího dílu to určitě začnu. Hele, na... To bych ti doporučoval. Na, na začátek bychom taky mohli říct, vlastně kdo seš, aby si se představil, aby jsme se tady nepovídali pořád ve dvou jak blázně a nikdo nevěděl, kdo jsi. Takže jmenuji se Krištof Paleta, modrý oči, sportovní typ. I mi 25 mě <laughs> tě baví Studoval jsem, respektive dodělal jsem si bakaláře na ČZU, obor podnikání a administrativa. A zajímá mě hodně věcí a ale jako vlastně většinu svého volného času trávím sportem. No, spousta lidí mě možná zná pod přezdívkou nebo pseudonymem Cestology. Asi přezdívkou, no. Ale takhle vlastně vystupuji na internetu hlavně na YouTube a Instagramu, takže klikněte na odběr, follow a tak, znáte to. Ale a jak to teda celý vzniklo, jak tě to napadlo a jak jsi se vlastně dostal k tomu, co dneska děláš? Ale vzniklo to vlastně úplně jednoduše. Vlastně začalo to někdy v roce 2017. Tím, že jsem, jsem prostě odjel do Tajska s kamerou a tam jsem začal vlogovat a pak jsem tam prostě pokračoval a dělám to do dneška, no. Vlastně nějakých dva a půl roku. Dva a půl roku. No, a uživí tě to? Uživí, ale není to na žádný vyskakování. I tím, že, že hodně cestuju, tak jsem bohužel ve svém věku v podstatě pořád jako u mámy. Což byl bý, ale ona naštěstí v tom bytě moc není, takže v tom mám docela štěstí, ale momentálně se tak nějak teda tímhle uživím, tím, co teda tak nějak prostě dělám okolo těch sociálních sítích a tak. Tak to je super, ne? To je přece sen každýho dělat něco, co tě baví a ještě se tím živit. To je taková ta hláška náš, na, naší generace mileniálů. To sice je, ale vlastně už to není to hobby. Jo. Takže já teďka hledám práci, abych se vlastně znova dostal do toho, do toho, stavu, že to, co dělám, dělám vyloženě jenom protože mě to baví. Mě to samozřejmě pořád baví. Abychom si říkal. Ale ta energie se, ta energie se trochu jako změní v momentě, kdy se na to začneš koukat jako na práci. Jo. A to znamená, že z tohohle z toho se chci nějakým způsobem dobrovolně dostat a pokračovat v tom opět jenom tak, že je to hobby. A co jsi vlastně dělal předtím, než jsi začal dělat cestology? <laughs> Chodil jsem do školky, do školy, divný. pak na Gimple, na vysokou školu. <laughs> ne, ale uh, vlastně takový první zajímavější, co se u mě začalo dít, tak uh, to bylo právě při Vejšce, když jsem začal pracovat jako brigádník v muzeu piva, tady u Staromáku, a to, bylo, to byla strašně super práce, tenkrát jsem tam čepoval pivo, a vlastně mluvil jsem denně s turistama, cvičil jsem si angličtinu, němčinu, a potom jsem se tam stal vlastně manažerem, to znamená, že jsem se tam začal vydělávat super peníze a tím jsem si vlastně našetřil, tím jsem si vlastně našetřil na, na první work and travel, no ale tím, jsem, tím že jsem odjel vlastně na celé léto, na celé léto pryč, tak jsem tak nějak přišel o tu práci, Což samozřejmě dávalo smysl, protože nikdo ti nebude držet flag, no, tak to měsíce. A... P -p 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 takže když jsem se vrátil, tak. Tak jsem vlastně. Našel jsem si práci tenkrát v jedné firmě na sušený ovoce a, a oříšky, což nebylo úplně pro mě, protože to bylo v ofisu a tenkrát taková zajímavá náhoda do toho krámu paní, nebo do toho biznesu zavolala paní, jestli jako nechtějí ty pánové mít kamenný obchod v obchodním centru na Chodově. Oni nechtěli, neměli o to zájem. No a já jsem si tenkrát prostě řekl, ale tak já to zkusím, takže už, už tenkrát hmm. jsem žil tak trochu teď nebo nikdy. A vlastně zavolal jsem si s kámošem, se kterým jsme dali tak nějak hlavy dohromady. Řekli jsme si, že to zkusíme, že je to zajímavá příležitost, no a tak jsme si otevřeli kamenný krám v obchodním centru na chodově s oříškama a sušenýma plodama, no ale moc to teda nešlo. A já byl tak nějak potom bez peněz a tak jsem předtím vlastně utek zpátky do Ameriky a tenkrát jsem tam měl teda po druhý s tím, že jsem se tam měl vydělat nějaký peníze, protože vlastně všechno jsem tak nějak vlastně jsme narvali do toho krámu, tak bych se oklepal. No a vlastně potom, co jsem se vrátil, tak to je podzim 2016 a to jsem se vlastně tak nějak rozhodl, že hmm. začnu dělat cestology vlastně jak nějak naplno. To se jako jen tak rozhod a prostě jsi to začal dělat, jo? Jen tak ne. Bylo to vlastně na jedné akci tematicky na Work and Travel, kdy já jsem se totiž už to první léto nahrával nějaký videa na, work, jakoby na, na, YouTube, na iPhone, a taky jako vlogísky, random úplně, na který nikdo nekoukal. No a potom na této akci za mnou přišlo pár lidí, kteří na to právě koukali. A já jsem si říkal, ty to je super, že na to kouká, a oni jako, že to mělo na ně ten vliv, že na základě toho vodili a tak, a že jim to pomohlo a tak. No a mě to tenkrát jako strašně nakoplo a řekl jsem si, že, řekl jsem si, že takhle bych se chtěl cítit častější A tak se stalo, no. Tak jsem prostě začal dělat to, co dělám. <laughs> a cítil se takzvaně duševně naplněn. Přesně, no tak nějak to bylo. No hele, dal si tajsko, work and travel, cestu kolem světa. Jak dlouho si myslíš, že to třeba ještě celý tak nějak bude bavit? Neplánuje žádnou rodinu a tak? Ale uh, vlastně jako je mi 25 let, takže už samozřejmě přemýšlím nad tím, co bude, co bude dál. A to jsem asi tak nějak přemýšlel vždycky, ale samozřejmě ten parťák člověku chybí a, a stejně tak jsem si začal celkem vážit asi vztahu a jako vztahu s kámošem a s rodinou, který tady mám. Takže si myslím, že cestování mě vždycky bude bavit, ale Koho ne, že? už to asi nevidím na žádný roční nebo dvouletý nějaký vejlet někam do neznáma. Nedá mi to a zajímá no. mě jedna věc. Jak je možné, že za celou dobu kolem tebe nebyla jediná holka? Otázka na tělo. <laughs> ale odpovím v první řadě se vlastně snažím svý soukromí tak nějak úplně nezdílet. Takže třeba úplně bez holek nejsem, ale i přesto, že jsem na sociálních sítích, tak prostě moje pole je cestování a se byl bych i rád, kdyby, kdyby, tak nějak zůstalo. Nemám úplně potřebu sdílet jako ty další věci z toho mého soukromí, víš? Hmm, jakože Někoho to baví sdílet, někdo ti žije, pro někoho je to ten jeho brand, hmm. Hmm. ale jako já nevím no, pro mě by to, taky by to možná zajímalo lidi víc, ale já to mám nastavený takhle no. A potom taky, když už se o tom bavíme, tak uh, mám občas tak trochu problém dát jako na evocity no. Mě docela překvapuje, protože ve všech videích vypadáš happy, jak dva grepy, no, jako, To je jako jsem, ale zkrátka tohle, tohle to mi nějak nejde, na to na musím zamakat. A jak to teda děláš, že jsi pořád tak pozitivní? Tuhle otázku dostávám na Instagram docela často. Překvapivě. A asi jsem se s tím určitým způsobem narodil, ale taky asi velký vliv na to mělo, mělo moje dětství. To teďka myslíš jako jak? Neměl jsem ho... No jsem Co s tím. o tom nikdy nemluvil. Neměl jsem ho asi úplně ideální, jako rozvedený rodiče, potom později tam probíhalo nějaký jako domácí násilí, ne teda na mě, ale vůči mým mámě, málo peněz a no, prostě taková ta story, teď, když už se na to koukám jinak, tak říkám, že už tomu vlastně chybí jenom to, abych rozděl nějaký biznis garáže a to komplet. Ale to mi asi jako hodně hodně dalo, no, že mě to docela dost posílilo, jo, že dneska potom některý problémy, které některý lidi vnímají jako nějaký hrozný pohromy, tak mi tak třeba nepřijdou. A tohle mi zkrátka dalo asi hodně do života. Jo, mohlo to být, mohlo mě to zničit, a, ale já jsem z toho odešel si o něco silnější a jsem za to ve finále děčný. Takže, takže tak. No. A jak se teda přesto přenes? Bude to znít jako hrozný kliše, ale samozřejmě sou, souvisí to s tím, že jsem se nějak narodil, jo? že mám nějaký, teď nevím, jestli temperament a nebo charakter se ti vlastně mění v průběhu života, ale prostě s něčím se narodíš. Taky teď nevím. Ale potom mi večer docela pomohla knížka Tajemství, kterou, kterou jsem dostal do ruky, když mi bylo 14, asi. A. To mě, to mě asi dost ovlivnilo, no. <laughs> Takže seš tak trochu ezomagor. <laughs> to, to, to asi úplně ne. Ale už jsem se několikrát přesvědčil o tom, že ty principy z té knížky fungují. Ona je napsaná, ta knížka, hodně jako materialisticky. No tak to je taková, pravda. To je zaměřená hodně pro tu masu, v Americe hlavně tak. Ale já to dneska vnímám úplně jinak. Ale tohle to byl ten první jako impuls, jak jsem se do z toho dostal. No, mám to tady dokonce, dokonce, vytetovaný. Hele a zpátky k tomu, co děláš dneska. Začal se daily vlogama z potom se dělal pár videí týdně, ale teď z toho Větnamu přišlo mi, že to bylo takový hodně opožděný, dokonce i o hodně delší ty videa. No, no. Jako, ale dělal jsi to prostě docela dlouho, tam to máš tři tý tři týdenní mezery. Ale abych ti to vysvětlil, jo. Vlastně celý ten Větnam, uh, Vlastně z celého toho Vietnamu jsem se snažil tak nějak jako udělat nebo přivést úplně jiný koncept těch videí, jo, celý to měl příběh, uh, bylo to o něčem jiným, zdravíme dračí dělali ruku. jsme to ve dvou, točili jsme to na čtyři kamery, bylo to fakt hodně dát, ale kvalita videí šla hodně nahoru a samozřejmě s tím šlo ale taky nahoru potom to, kolik času hmm. to sežere, hmm. takže uh, proto jsem vlastně teďka přišel zpátky na takový nejformát, formát, poslední video ze Sardinie, kde už jsem měl sebou vlastně jenom GoPro a drona. No, to přišlo v pohodě. No a to samý jsem sebou vlastně potom táhnul do Arménie, na což se můžou teď lidi těšit, na vlogy z Arménie v podobném stylu, jako byla teďka ta Sardinie. A tam jsem měl daily, tak jak jsem měl na začátku, takže jsem zvědavý, jak se mi to povede se stříhat a jaký budou ty výstupy. Asi to budu sázet teda v obden, ale Arménie byla úplně top a, a, myslím si, že se lidi prostě mají na co těšit. Takže, že tak. A to bylo to super, jako ta postsovět, ty postsovětské země mě ty, jako budou hodně lákat. Tak to jsem zhradavý. Hele, a ještě mi zbývá zeptat se, co vlastně ty cesty lidi. <laughs> myslím, že o tom mluvíte docela dlouho. Jako to na můj vkus taky. Nejdřív jsme to měli spouštět někdy v září 2018, potom někdy v březnu 2019, v květnu. A se pak zakopali jsme se na lidech, kteří nám s tím pomáhali, nějaký grafici a tak, který nekomunikovali, takže jsme museli schánět nový, blablabla, prostě bla, bla. strašně se to táhlo a my jsme taky byli docela dost optimistický, no a potom teda jsem řekl, že takhle to prostě dál nejde a najeli jsme firmu a teď by to teda mělo být um, nechci říkat úplně pevný datum, ale během prázdnin, třeba do konce července, by se to mohlo, mohlo nějak vykopnout. <laughs> tak, OK, je to tady veřejný, <laughs> jsem zvědavý. No, jo? já tak taky. <laughs> Mám tady by the way o diváku na Instagramu pár otázek, tak se mm -hmm. tě na ně zeptám, jo? Kdyby si nemohl žít v České republice, kde by to bylo? <laughs> Tuhle otázku dostávám velmi často. A asi je to Kanada. Kdybych měl říct, tak je to asi prostě Kanada, kdybych měl říct jenom jednu. Rozhodoval bych se mezi Kanadou a Bali, to by záleželo na tom, jak se jako zbudím, ale Kanada byla v topu a tam si myslím, že bych jako dokázal fakt žít jako dlouhodobě. Další otázka, jak často se ti na cestě kolem světa stejskalo? <laughs> Upřímně vlastně ani moc ne. Já jsem docela rád sám se sebou. Jo, jakože umím být sám se sebou. A za druhý dneska díky technologiím jako jsme během vteřiny spojení s kýmkoliv, kdykoliv, kdekoliv, takže tohle jako hodně usnadňuje situaci. Asi by to bylo o něčem jiným, kdybych vyrazil někdy v roce 1970. Ale jednou za čas to samozřejmě na člověka padne. Já jsem o tom i točil video, viděl jsem. A prostě padne to jednou za čas na každýho, no. to se prostě nedá jako určit ale jako víc to asi bylo hmm. na začátku té cesty, no někdy v té první půlce jako. tak to dává smysl no. Vidíš velký zlepšení angličtiny díky tomu, že cestuješ? Docela dobrá otázka Tak určitě <laughs> Ne, uh, já si myslím, že jsem měl docela dobrou angličtinu už předtím, než jsem vyrazil jo, už na střední jsem si dělal nějaký ty certifikáty uh, koukal jsem na filmy anglicky s anglickými titulkama to mi hodně pomohlo. A samozřejmě potom jako léto v Americe mi dalo nejvíc. Jo, toho to člověka, tak to je schopné o 100%, úplně jinam, v tom, jakým způsobem dokáže mluvit, jestli jistější v té konverzaci, ale vlastně dostaneš se i do toho, že přemýšlíš v tom jazyce, což, což je hodně důležité. dokud pořádně nemluvíš a nejseš obklopený, jenom těma lidma, tak hmm. se zkrátka nezlepšíš. No, to, jasně, no. to si myslím, že Fakt nejlíp se člověk uh, naučí anglicky nebo jakýkoliv jazyk tím, že prostě mluví, mluví. Hmm, a, hmm. a tak, že jako knížky jsou fajn, ale uh, mluvit je prostě hmm, mě s tím souhlasím. Další otázka. Co tě motivuje, co tě táhne dál v tom, co děláš? Od začátku zpětná je to ta otázka. zpětná vazba. Uh, vlastně těch lidí, kteří to sledují a kteří to podporují. Zpětná vazba, jako myšleno, jo. No hlavně asi ty zprávy, jo lidi mi fakt píšou dlouhý děkovní zprávy o tom, jak nějaká moje tvorba je dokolo, dokopala k nějaký změně, k nějakému kroku, k, někam, k, tomu někam vyrazit, skončit v práci a tak. Potom třeba mi píšou komentáře, že jsem jediný YouTuber, který ho vypínají adblock a dokoukají celý reklamy, všechny, což mě občas velmi rozesměje, ale zároveň strašně zahřeje, že jo. Protože jsem rád, že samozřejmě to, co dělám, není vnímaný nějak špatně. No a potom v poslední řadě taky to, nebo v neposlední řadě taky to, že si koupí třeba tu kšiltovku, tričko nebo náramek a díky tomu to vlastně potom můžu dělat dál, no, protože ty lidi to potom asi chápou, a, že třeba nemám, nemám takový views, abych žil jenom z toho, pochopit to, že mám nějakou spolupráci a funguje tam strašně fajn komunita kolem celého toho kanálu, ať už cesto hmm. nebo cesto lidí, který, kterých si strašně vážím. Takže bych to tak všem divákům chtěl poděkovat. Ale mám tady na závěr takovou otázku. Kdyby si měl tím... dvě přání, jaký, jaký by to bylo? To tady budeš, to tady budeš dávat každý. <laughs> tak jasný, no. že jo. Každý podcast musí mít něco specifického, že jo. <laughs> no, Hele, mám dvě, takže jedna musí být spasitelská. Uh, to by asi bylo aby teda lidi našli nějakou souhru mezi přírodou a nějakým naším vývojem. Please. Protože ten vztah k přírodě, který momentálně máme, mě celkem mrzí a doufám, že se to bude měnit. I když vlastně věřím, že už se to mění, jo, i na základě toho, co se sdílí na sociálních sítích a tak. To druhý, druhý bude teda osobnější, osobecký asi být co nejdíl zdravý. Protože když budu zdravý, jak mentálně, tak fyzicky, tak budu schopný makat, vydělávat peníze, cvičit, a tím pádem se budu cítit dobře. To znamená, že vlastně všechno tak nějak bude líp, no. Takže si myslím, že vlastně základ všeho je toho být zdravý. To je pravda. Děkuji ti za to, že jsi přišel. Děkuji za rozhovor. <laughs> Děkuji za pozvání. Děkuji a posluchačům. Děkuji za, vás, za váš čas. Budu rád, že do komentářů napíšete, jak se vám to líbilo, když tam napíšete, jaký další hosti by vás zajímali. jestli to budete někde sdílet, ať už na Insta Stories nebo na Facebooku, budu jedině rád. Ať se svět taky trochu dozví o tom, že něco takového vzniklo. A klasicky, na každý konec, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří. Jo, já myslím, že to bylo v pohodě. Jo, myslím, já, já si myslím, tom, že mohlo, to bude lidem líbit. mohlo dopadnout dobře. Ty volá tak.